O 4 body jste zvítězili. Těch států je celkem 7. My se můžeme tady podívat na všechny evropské monarchie. Belgie, další Dánsko, Švédsko, Španělsko a Velká Británie. Mezi nejčastější špatné odpovědi respondenti říkali Monako nebo Lucembursko, ale to jsou špatné odpovědi proto, že tam není v čele král nebo královna, ale je to knížectví. No a my víme, s kým se uvidíme ve finále a s kým se budeme loučit. Děkujeme Jaroslavě a Milošovi. Díky za vaši účast, ale uvidíme se zase příště. Budu se na vás těšit. No a před námi je finále. Vstupujeme do finále soutěže Míně víc. Šanci zahrát si o náš jackpot dostanou pánové Marek a Jiří. Pánové, jak se vám hrálo u nás v soutěži? No, lépe, než jsme čekali. Opravdu? Sedlo nám to docela. No tak pozor, tak to slyším velmi rád a věřím, že si budete pochvalovat i finálová témata. No, co byste chtěli, co byste si přáli ve finále, v čem jste silní? Spíše geografie, asi by mě sedla, možná sport, uvidíme. A Marek? Já myslím, že mě to fantazie už padlo, takže neočekávám podobnou otázku znova. Pokud by se vám podařilo trefit nulovou odpověď, neodejdete s prázdnou. Pro vítěze je připravený tenhle jackpot. Ve hře je 40 000 korun. To je krásná suma a když to klapne, tak navíc dostanete tuhle krásnou cenu, která už vám navždy zůstane jako památka na vaše úspěšné putování soutěží Míně víc. Byla by to krásná vzpomínka. Určitě, no. Na poličce by se hezky výjímala. Určitě. Budu držet palce, ať je vaše. Díky. Pánové, už víme tedy, že nejste rocková kapela, ale metalová kapela. Už jsme slyšeli část vašeho repertoáru, už máme jasnější představu, jak asi vypadají vaše koncerty. Ale tak zkuste dát ještě nějakou vaši písničku. O, tak dobře. Tak jo. Tak bude to celá písnička, ale velice krátká. A jmenuje se Drtič. Máme se bát? Ne. 3, 4. To je celé. To je celá. Jak byste použili tu částku 40 000 korun, kdyby to klaplo? Si to propijem, no. Jako rockeři správný. Asi bychom měli. Dobře, tak to si ještě promyslete. Tak se společně podíváme, jaká 3 finálová témata jsou pro vás připravená. Tady jsou divadelní ocenění, zahraniční populární hudba a blízkovýchodní politika. Doufáme, že se přes příliš nestrapníme teda v našem oboru srdci blízkým tématu té populární hudby. Přece jenom je to hudba. No, tak se jdeme podívat, co se skrývá pod vaší finálovou otázkou. Studiová alba Bruce Springsteena do konce roku 2014. Přátelé, vzpomeňte si na studiová alba Bruce Springsteena, která natočil do konce roku 2014. Máte 3 možnosti trefit nulovou odpověď. Na rozmyšlení vám dáváme 45 vteřin. Tak je využijte, začínají běžet právě teď. Musíš ty vole. Takže já znám Born in the USA. Myslím, že album a to je všechno. To je všechno? To je všechno. Já vůbec nevím. A ty víš něco lepšího? No nevíš nic, no, tak něco typnem. Tak ty víš jenom tohle jedno. No. A to pravděpodobně bez znát každý. No, to je jediný. Takže jdeme domů zolou prdelí. Jdeme domů, no. Tak něco řekni srandovního, já nevím. Bruce Springsteen. Tak třeba Bruce Springsteen, jestli má album Bruce Springsteen. Jo, to můžeme zkusit. To je sranda a... je takový vlastenec velký, víš, jaký patriot. Tak já nevím. Tak... American Dream, vole, třeba. No, tak jsou ze srandy, líbají se. Tak pánové, váš čas vypršel, to jste pochopili. Jak jste si poradili s touhle otázkou? Špatně. Nesedla vám? Vůbec nám nesedla, bohužel. No, tak to jsem zvědavý, co odpovíte. No tak zkusíme Born in the USA. Minimálně je to písnička od něj, možná i album. Ale pokud to album, tak minimálně dost známe, takže na to moc nesázíme. No a poté o něm víme akorát to, že je americký patriot, takže American Dream tipneme. A potom jsme si říkali,
jestli třeba není trochu sebestředný a nepojmenoval album sám po sobě, tak Bruce Springsteen, že by mohl mít i. Pánové, které té odpovědi věříte nejvíc? Žádné. Pokud může existovat, tak pravděpodobně ta první možnost Born in the USA. Born in the USA, tak to si myslíme, že ta by mohla aspoň existovat. No. Já bych z legrace zkusil Bruce Springsteena na první příčku, teda, že jí věříme nejméně. Tady jsou ještě jednou finálové odpovědi Marka a Jiřího. Bruce Springsteen, American Dream a Born in the USA. Zajímá nás ve finále jediné, zdali to je, či není nulová odpověď. Je Bruce Springsteen nulovou odpovědí? Pánové, je mi to líto, je to špatná odpověď. Je American Dream nulovou odpovědí? Ano nebo ne? Nedá se nic dělat, i tohleto je špatná odpověď. A teď vaše poslední šance, jak se dotknout jackpotu. Sázeli jste na studiové album Born in the USA. Tak se zeptáme, je to nula, nebo to není nula? Je to správná odpověď. A teď jak to dopadne? Vypadá to na nízké skóre. Válec pořád klesá, teď se zastavil na 10. Vy jste trefili skutečně jeho nejznámější album, kterého se prodalo přes 30 milionů kusů a je skutečně jeho nejprodávanější studiovou deskou. Vy jste říkali, že Bruce Springsteen je velký patriot, tak právě v písničce Born in the USA kritizuje Ameriku za její účast ve válce ve Vietnamu. Takhle tedy vypadaly všechny nulové odpovědi. Working on a Dream, Human Touch, The Rising, We Shall Overcome, The Seeger Session, The Wild, The Innocent and The E Street Shuffle. Díky vám za odpovědi, byli jste skvělí. V tom finále se to trošku zadrhlo, ale jsme rádi, že jsme slyšeli váš krásný zpěv. Rozhodně nepřestávejte, pánové. Díky, ať se vám daří. No a protože jackpot nepadl, tak příště budeme hrát o částku 45 000 korun. No a vám díky za pozornost. Pusťte si nás zase příště v 18:25 na jedničce. A nezapomeňte, to, co v životě platí občas, u nás vždycky míň je prostě víc. Dobrý večer.